Zdravím všechny, moje jméno je Hendis a já vás vítám u dalšího videa ze hry Hello Guest a mám takový podezření, že dneska to konečně dohrajeme a dozvíme se konec týhletý prequel verze na Hello Neighbor a já potřebuji, aby mě skončila šichta, ale no, já si jdu ukončit manuálně. Omlouvám se, že odcházím, když to tady celý teďka hoří, ale prostě nemůžeme takhle fungovat teďka. Takže co teďka udělám je, nechám skončit šichtu. Dostali jsme 230 penízků, protože hodně nám toho zničili, Půjdeme do obchodu a koupíme si teda novej hasičák a potřebujeme tady tyhle ty tři kabely. Já radši vezmu 4, kdyby náhodou. Ještě jeden hasičák vezmu a kdyby náhodou, tak radši ještě jednu baterku. Tak a teď se to tady musíme nějakým způsobem uspořádat. Takže bereme hasičák, vezmu ty 4 kabely, generátor a baterku, do který ale lupnu teďka baterku a tím máme plně nabitou pro jistotu. A teď by to snad mělo být všechno, co potřebujeme. Ne, já potřebuju ještě to světlo. Já si ho nemám jak vzít teďka sebou. Ne. No počkej. Moment. Yes. Měli jste pravdu, dámy a pánové. Dá se dostat semka někam. No a teď je otázka, co ale bude tady dole. Že by nějakej... Jo, tak já jsem to nemusel kupovat, ono to bylo tady. Hasičák, kabel, kamera. No počkej, kamera by se mohla hodit, hele. Oh, klíček. No ten ale potřebuju teďka, že jo. Já nevím jenom, jak se odsud dostat, počkej, já si musím vyhodit kameru ven. Ta kameru, baterku. Protože klíček ten sakramensky potřebujeme. Zastaň, něco hoří. Přestaňte furt všechno zapalovat. Já těch hasičáků nemám nekonečno. Jako, mohl bych mít, ale chápeme se. Přestaňte to tady všechno podpalovat. Van... A Crowmane, ty mě nech bejt. Já mám fakt nervy na něj už. On je všude a furt. On je strašně otravný. No počkej. Já se vezmu klíček. Odemknu. Dobrý. Zavřem. Nemůžu zavřít. Přesně proto jsem si sem přinesl tohle. A doufám, že to bude fungovat. Protože teďka vidíte, že já se nemůžu dostat ven. No ale to znamená, že Crowmane se nemůže dostat semka. Takže ať už nás tady čeká, co chce, tak máme klid. OK, jsme zde. Jsme zde, co se tady děje? Potřebujeme otevřít výtah. No jenže... Aha, on se fakt nemůže, yes, super, nemůže za náma, dobrý. Potřebujeme otevřít výtah, který ale vede tady do tohohle a z toho vede kabel. Jasný, dobře. Takže tady rozložíme generátor a teďka jak na to, hele. Jeden kabel sem, dobře. Druhý kabel sem a třetí kabel sem. Funguje to? Nic nefunguje zatím, hele, jednička. O, OK, takže počkej, já teďka musím vyměřit nějak kabel. To hrozně řve, nevím, svítí druhá žárovka. Tady jsou 4 čudlíky, tohle se bude k něčemu jinému. Takže dvojka? Jo, to je ono. Ne, není. Co mám dělat teďka? 1, 2, 3, 4. No já nevím, jestli to fungovalo, jdeme to zkontrolovat, hele. Ty se nemůžeš dostat dovnitř, ty chcípáčku. No jo, blbečku, máš smůlu, máme tady klid od tebe. A otevřelo se nám tady dveře, super. Tak jdeme nahoru. Dobře, tak nejdem, já si musím letět. Jo, odevřelo se to, super, dobrý. Bombastický. No teď je ale otázka, co mám dělat tady. No stoprocentně musím vyletět za pomocí hasičáku, to je jasný. To je dobrý. Tak, tam je druhý. Druhá laťka. Já to nedokážu. Já tam nedolítnu. Já jsem skoro tam, skoro jsem tam, proč mi to nejde? Já potřebuji nějakou krabici nebo... Co se děje? Co se stalo? Já už tě nenechám jen tak hrát. Teďka ti hezky hacknu počítač. Jo, tak tím bych si nebyl tak jistý. A to proč jako? No, minule se ti podařilo mě hacknout a ukrást mi YouTube kanál, ale to už se nestane, zařídil jsem si pojistku. Počkej, co tím jako myslíš? No, jednoduše to, že už mě nemůžeš hacknout, protože teďka mám Surfshark VPN. A to mě jako má zastavit, jo? Přesně tak.
Surfshark VPN udržuje moji online identitu hezky v bezpečí tím, že šifruje všechno, co dělám, moje hesla, údaje od kreditky, všechno to, co ty bys mi mohl chtít vzít. No schválně, hele, řekni mi, když jsi tak dobrý hacker, kde teďka jsem? Co to má být za otázku, když to tady vidím? Jsi v Londýně? Ale že vůbec nejsem. Já jsem hezky doma, akorát jsem se přepojil skrz Surfshark VPN na jinou lokaci, aby ty jsi mě nemohl dostat. Cože? Přesně tak. Nehledě na to, že takhle se můžu napojit víceméně na lokace skrz celý svět, má to i jednu další výhodu. Pokud se budu chtít koukat na nějaký film na Netflixu, který v Česku není dostupný, tak se jednoduše napojím na tu zemi, kde zrovna je. No ale to není všechno. Pokud by ses chtěl obrátit na stranu světla, přestat s tím tvým mizerným hackováním, mám pro tebe skvělou nabídku. Dole v popisku klikneš hned na první odkaz, registruj se přes můj kód a dostaneš neuvěřitelných 85% slevu. 85%? To je hodně, to je fakt hodně. No ale tam to nekončí, protože k tomu dostaneš ještě 3 měsíce zdarma. Wow, počkej, takže 85% a k tomu ještě 3 měsíce zdarma. Přesně tak. No počkej, ne, ty mě ale nepřichytrčíš, já si tě hezky teďka hacknu. Ne, nehackneš, to nehrůz. Počkej, ne! Měj se. Dámy a pánové, přesně jak jsem říkal, pokud i vy chcete být chráněný na internetu a případně sledovat i nějaký ty seriály a filmy, které jsou dostupné jenom v zahraničí, dole v popisku videjka budete mít hnedka první odkaz, přes který, když se zaregistrujete na Surfshark VPN, mimochodem moc krát děkuju za sponzorství tohoto videa, dostanete 85% slevu a k tomu ještě 3 měsíce zdarma. Takže šup, běžte si hezky ochránit vaše internetové připojení. No a když máme tohle z toho hackera z krku, můžeme jít dohrát tohle souseda. Dobře, to bylo zvláštní. Nevadí. Vezmeme tady benzín. Nevím, jestli bude potřeba hasičák. Lano třeba se může hodit a jdeme dál. No, můžeme jít na to asi rovnou znova. Jak na to tak koukám. Sakra. To se mně vůbec nelíbí. Vůbec se mi to nelíbí. Já se půjdu pro jistotu podívat ještě jednou na ty věci, co máme tady doma. Nebo doma, tady v téhle budově prostě. A to sice máme tady kameru, světlo další, dobře. Světlo další asi nebudeme už potřebovat, ale kabel ten by se mohl hodit. Ten by se možná hodit mohl. A to vypadá, že je všech... Přestaň. To vypadá, že je všechno. No ale počkej, jako... Ono je hezký, že máme kameru, ale nemáme ten přístroj, s kterým se ta kamera ovládá. Jo, mám takový blbý pocit, že to budeme muset koupit zase v tom shopu. Ježíši Maria. No každopádně, měl jsem tady od vás ještě jeden tip. Zas něco hoří. Já už na to nemám prostě. Zas tady něco zapálili, bláznové. No ale já se potřebuju dostat zpátky sem. Dobrý, jsem tady. Tady si prosím pěkně totiž potřebuju vzít zpátky ten generátor. A já vám hnedka vysvětlím proč. Já si tady radši nechám to lano. Hasičáky mám dva, tohle mám dva. Jo, super. Takže teďka můžeme jít zase pryč. Já tady takhle vyskočím. Dobrý. Hele, já vím, že to tady hoří, ale já jsem asi špatný zaměstnanec, když to tady prostě hoří. Nechám to tady hořet, nazdar, čus. Protože co nás teďka zajímá, je to, co jste mě napsali do komentářů. A to sice, že ta věc nahoře fakt funguje, ale je na to potřeba ten generátor, což já jsem si myslel, že není, ale mýlil jsem se. Je na to potřeba, hele, a počkej, kde to bylo? To bylo tady nahoře, že jo? No jasný, jo, už si to vybavuju, to bylo tady nahoře. Tak, jsme tady. A fakt, že jo, já jsem to úplně přehlídl minule. Samozřejmě Crowman už tady slídí, ale nás to nezajímá, sem se nemůže dostat. Takže jeden, dva, zapínáme a už to běží. Tak a teď tam máme hodit dva itemy. Tak já tam hodím benzín a hasičák. Uop. Tak a co nám to vypleskne? Generujeme. O. Už nám to něco hodilo, co to je? Co to je? Nějaká... Pružinka! Máme pružinku, oh yeah, dobře. Asi se teda nevím, k čemu se to bude hodit, ale vzhledem k tomu, že jsem si nevzal víc itemů, tak je to ve výsledku asi jedno. Tím pádem, já bych teďka sakramensky potřeboval, aby nám skončila šichta. Ježíš, ono to bude dělat ten zvuk pokaždý, když vyskočím? No to snad ne. Crowman, někde ho slyším chcípáka. Někde ho slyším a nelíbí se mi to. Přestaň, běžím pryč.
Boing, boing, boing. Já vím, že zase odcházím z práce trošku dřív, ale to nevadí, protože my potřebujeme to ovládání na tu kameru. Jasný, chceme odejít z šichty trošku dřív, jdeme do obchodu a doufám, že tady k těm kamerám budou prodávat ovládání, což jo, a je sakramensky drahý. 500, to je šílený, tyjo. Dobře, tak doufám, že jsem nepotřeboval nic dalšího a z nějakého důvodu mě zmizelo všechno, co jsem měl v inventáři. Co je tohleto? Moment, co je tohle? To je ta pružinka, no jasný. Potřebujeme teda generátor, 3 lana, kameru, žeby. Já potřebuju ale i hasičák, sakra. Já normálně teďka nevím, jak to udělat. Víš co, já to udělám takhle. Budeme se prostě muset vrátit. Prostě nemáme kapacitu na to vzít všechny předměty najednou, ale to vůbec nevadí, protože je co, nepotřebujeme všechny najednou. Nebo jakoby hodilo by se to, ale tak nevadí. Takže já potřebuju jít tady dolů. A já jsem je mohl vzít najednou, já jsem tady nechal ty kabely. Tak jsem idiot, omlouvám se, dámy a pánové. Tak, teď tady vyhodíme tohle. Kabelisty jsem teda vůbec nemusel brát. Hasičák, výborný, co? Jak jsme si krásně mohli ušetřit ten čas. Nevadí, tak já nechám tohle tady. Mně zmizel hasičák, pomoc. Tady je. No já tě vidím, Kroumene. Já vím, že za mnou chceš, ale já jsem ti tady zablokoval cestičku hezky pěkně. Já ale za ním musím jít. No utíkej pryč. Rozhodně neutíkej za mnou teda, teď se mě vůbec nelíbilo, jak se rozeběhl. Tak a já potřebuju do svého domečku tady doběhnout a vzít si tu poslední věc, co nás zajímá, a to sice tu kameru. Kde je? Kameru mám, ovládání mám. Tak proč jsem jdu znova? Proč jsem sem teďka šel? Vždyť jsem to měl všechno. Ježíš Maria, dámy a pánové, no dobře, tak jdeme zpátky. A teďka, jak nad tím přemýšlím, já možná... Já mám takový nápad. No, musíme se podívat, co ten generátor teďka zapne, protože tady je to druhý. A to vede někam nahoru, hele, tak jdeme pronásledovat ten kabel. Hele, ten žlutej kabel vede úplně tamhle nahoru. A to sedí s tím, že je tamhle. Jo, dobrý. Tak jdeme nahoru. Jdeme zjistit, co to je. Doufám, že nám teďka ty skákací boty nějak pomůžou se konečně dostat nahoru. Jo, jo! Takže my jsme to potřebovali celou dobu. Dobře, no, tady máme teda další ten. A já asi vím, hele. Já asi vím. Já si sem dám kameru. Hele, to jsme my tady dole, Quentin. A my to budeme moct sledovat. A dole to ovládat. Myslím si, že na tohle to bychom teďka měli udělat pravděpodobně. Nevím. Takže jdeme na to. A jdeme to zkusit. Uvidíme, třeba to nebude fungovat, co já vím. Zapínáme generátor. Zapínáme dvojku. A teď uvidíme. Yes. 2, 1. Ono to funguje. Boží. A 4. A otevřeli se dveře. Super. Super. Boží. Bombastický. Suprový. Hele. Otevřeli se nám dveře. Což je geniální. Aha. Tak. Já si tady vyskočím. Nebo možná ne. Vezmu si radši druhý hasičák, kdyby náhodou nám tenhle nechtěl dojít. Hopa, super, mám takový pocit, že se pomalu, ale jistě, ne, mě došel hasičák, přímo za letu, to mi nemůžeš dělat tohleto, tak prosím, ať teďka nedojde, to si děláš srandu, to není možný, já si musím vypít čajky, abych nebyl nervózní, a je mi to úplně k ničemu, protože já prostě teďka nemám hasičák, a musím odsaď pryč, a mám takový pocit, že se fakt blížíme ke konci, protože zašla hrát hudba, která doteď ještě nehrála. Fuj, teď mě naběhla šílená husina. Ale úplně šílená. Co seš u mýho baráku? Běž pryč? To si děláš srandu. No fízuj pryč. Ty tady vůbec nemáš co dělat. To si děláš srandu. Hele, já mám takový pocit, že on jako kdyby věděl, že my už máme v podstatě dohranou tu hru a prostě čeká před mým barákem. Protože mě samozřejmě chce chytit, nechce, abych dohrál. To se nestane, kamaráde, to se vůbec nestane. Je mě zase naběhla šílená husina. Já nevím, proč to tak prožívám, ale prostě baví mě to, je to geniální. Jestli mi teďka dojde ten hasičák, tak se z toho totálně zvencnu. A Quentinovi se to nelíbí, on je nějak strašně nervózní, máme to na levelu 135. Dělej. Ne, teď mám i ty skákací boty. Jo, jsme tady, jsme zde. Co to tady je? Co to je? Jsme nahoře, super, skvělý. Máme tady bambilion stolů. Já nevím, mám si nějak dostat na střechu?
To nevím, jestli se mě úplně podaří, ale tak můžu to zkusit. Ne, mě končí šichta! Teď mě nemůže končit šichta, teď už jsem to skoro dohrál, ne! Ne! On je tady! Jak se sem dostal? Ty tady vůbec nemáš bejt? Co se to právě stalo? Co se to teďka s tou hrou sakra děje? Za prvý jsem blbej, zapomněl jsem si tady ve skřínce ty skákací boty. A za druhý ten Crowman se tam nemá jak dostat, on tam nemá co dělat. Já to nechápu. Mám prostě jako vyskočit ze stolu, nebo jak to mám udělat? Opa! OK, jsme nahoře. Jsme nahoře, co teď? Co teď? Počkej, já si tady takhle trošku poposkočím. Ne! Takže pokus číslo 3. Letíme. Zatím dobrý. Tak, jsme zase na střeše. Skvělý. Hele, a jsme úplně na té nejvyšší střeše. Co tady máme, hele? Máme tady tenhle ten barák. Hele! Kdo to tam je? Koho tam nevidím? Koho tam nevidím, dámy a pánové? Uhni strome, uhni strome. Tamhle vzadu je ta kočička, ona je na tom baráku. Imbir, nazdar. Na to se podíváme někdy v dalším díle, ale protože přece jenom tato hra má dvě hratelné postavy. A teďka se teda musím nějak velice opatrně dostat dolů. Já to zkusím tak, že jakoby půjdu takhle. No, dobře, jsme tady. Jsme tady. Doufám, že tohle je ta lokace, kde máme bejt. Tak a teďka kudy? Aha, něco se děje, něco se děje. Cutscéna. Asi jsme to dohráli, hele. Tak, Že by soused přijel? Quentine, utíkej. To bude soused, to je jasný. Quentine, běž pryč. Běž pryč, ty blázne. Bacha, pastička. Nene! Co? To byl Smith! To je Smith? To si děláš srandu. Takže nejenom, že Smith se objevil už v Hello Gestoy, ale on tady je v cutscéně. Ty blaho, okej. Okay. No dámy a pánové, zkontrolujte si, že máte zakliklej odběr a zvoneček, ať vám přijde upozornění, jakmile se podíváme na tu druhou postavu Beatrix. Mějte se krásně, kupujte merch a zatím čahoj.